Ahoj, u mikrofonu je Broňa, hrajeme Skyrim a konečně se vydáme na vyšší Hrodgar. Ne, tady ne. Nepokračovat. Já už jsem tam šel, samozřejmě jsem u toho mluvil, abych jen tak jako nepochodoval. Už se zakecal a spal jsem v útesu. První jako se podíváme, je tady medvědice. Tam nemusíme jít, můžeme ji odstřelovat takhle pěkně odsud. To není zrovna soupeř jako vlk. Zdaleka ne. Jestli si vzpomínáte, tak na začátku, úplně když jsme otíkali z Helgenu, jsme sundali medvědici s horším výbavou na dva šípy. Mimochodem dostali jsme od ní nějakou samozřejmě oháňku nebo nějakou kožešinu, dostali jsme od ní i nějakou drápy, což je surovina. Tak. Po cestě jsou tyhle emblémy, když je navštívíme všechny, tak by nás to mohlo vyléčit z té naší nemoci. Jenom abych dokončil to, co jsem říkal, jestli si vzpomínáte, tak jsme opravdu tu medvědici sundali na dva zásahy. To bylo opravdu jen, aby se člověk naučil plížit. Za normálních okolností ne. Tady ty kamzíci, nebo co to je, ty čas od času taky dávají kožešinu, ale zase jsou rychlí a kožešinu, zatímco vlk dá kožešinu prakticky vždycky, musela být nějaká výjimka, tak tyhle skoro nikdy. Zbytečná ztráta šípu na ně. Tohle je poutník, to necháme bejt. Musíme přečíst všechny ty tabulky. Tady za tím rohem bude buď sněžný přízrak, nebo vlk. Lední vlk. Oboje je těžký soupeř. Ani jedno není soupeř, se kterým by bylo dobrý si zahrávat. Lední vlk. Jak vidíte, klečeli jsme. Ne, neutíkej mi. Ty máš taky dobrou. Ty máš lepší oháňku, než má. Dokonce stříbrný prsten. Zatímco normální kožešina z normálního vlka dává jednu kůži, tak kožešina z ledového dává dvě. A jestli jste si všimli normálního vlka, prostě zastřelíme. To není problém. I když nás vidí. Tady k tomu jsme se plížili, měli jsme dvojnásobné zranění. Ještě jsme měli ten lektvar na lepší lukostřelovu. Stejně to trvalo dva šípy. Kdyby nás viděl... Tady to vidíte.
kdyby nás viděl a neměli jsme ten lektvar, tak to bude trvat mnohem, mnohem víc. 4, možná 5 šípů. Snad na žádný nezapomenu. Těsně vedle. Žádný oběti bohu. Sněhulka. Důležitá bylina budeme využívat ve spoustě lektvarů. Tady je hodně. Ale určitě tuto cestu nebudeme absolvovat pokaždý, když budeme sbírat sněhulku. Existuje jiný místo, kde jí je víc a je to tam méně nebezpečný. No, ne úplně, je tam taky, jsem tam nějaký sněžný vlk, nějaký ten medvěd, ale dá se jim vyhnout, tady se jim vyhnout prostě jednoduše nedá. Tady jsou součástí příběhu. Jestli si vzpomínáte, říkal jsem, že cestou na vyšší Hrodgar bude vražda. Nepočítám ty bandity a já nevím, co ještě. Tady to je. Poutník. Nic by nám neudělal. Vůbec by si nás nevšimla. Ale ona má většinou dobrý věci. Nedá se říct, co má vždycky. Jediný, co má vždycky, je amulet na skřeky, pak se uvidí, co má, ale má hodně dobrých věcí. No. Zakletý něco, i ceny, i Talosův amulet. Je to hra, nic nejde. Ale taky ze zálohy, 2 šípy, nic jednoduchýho. Jo, ale mohli bychom si to teda přečíst. Překážela nám v cestě. Další před náma, to tady není žádná varianta, že by tam nebyl, nebo tam bylo něco jiného. Je sněžný troll. Je nejhorší ze všech trolů. To je nejhorší. Nejsilnější. Ale dá se před ním utíct sem, tady na to. On sem většinou nevyleze. Když sem vyleze, tak se dá zase zacouvat a spadnout a on neskočí. Ale ten sněžný troll je hodně, hodně nepříjemná bestie. Silná. Navíc je to troll, to znamená, že se mu obnovuje zranění, kterým způsobíte, tak to se mu automaticky život se mu automaticky obnoví. To uvidíte. Už tam má radar. Teď jsem ho zranil a dívejte se na jeho život. Tak se mu obnovuje. A už má zas plno. Co děláš? Měj to určitě bez lektvaru. Posílení střelce nepůjde, protože jinak bychom tady stříleli do nekonečna. No se mu to nezačne obnovovat hned. On až po nějaký době, když neprochází žádným zraněním, tak se mu to začne obnovovat. Ouch. Jo, vyběhl jsem dobře. Zdraví. Znamená, musíme ho ostřelovat co nejrychleji. Pokud možno se trefovat, nejen ostřelovat.
ale dokonce i odstřelit. Zabít tě chci, takže se mě začneš uživovat. Drhej! Jak vidíte, je to opravdu... Jo, už je tady. Je opravdu odsud se skočit dolů. Teď se tady někde musíte oběhnout. On je naštěstí relativně pomalej. To znamená... No, pěkný zásah jsem dostal. I když je relativně pomalej. Já tady nebudu ani náhodou riskovat. To prostě... Možná vezmu ještě jeden lektvar tý lepší střely. Protože po něm už by nás nic těžkého nemělo čekat. To bych tady mohl být opravdu do zítra. A potřeboval bych dělat větší zranění. Nejdeš sem, Vidžene. Posílení střelce. Jsou 4 body jenom, ale lepší než drátem do oka. Teď mi tady zdrhá. Jedna z těch dovedností u střelby je rychlejší vytahování šípů, to se nám teď vysloveně hodilo. Teď takhle tam přesně stůj. Aspoň minutu. Teď bychom mu teoreticky mohli utíct. Mohli bychom pokračovat na cestě do vyššího Hrodgaru. Ale když už je takhle načatej, když už jsem s ním tady strávil takový čas, a vy se mnou. Uf. Je po něm. Trolí sádlo 14 šípů. Mě zajímalo, kolik jsme jich vystříleli. Ale lukostřelba nám poskočila. Pokud jsem si dobře všiml. Lukostřelba nám poskočila. Jenom na tom trolovi o dost. Mimochodem viděl jsem video kluka. Bo kluka hráče, on je 52. Není už moc kluk. Který tady s tím trolem strávil 25 minut a zvýšil si lukostřelbu o 4 úrovně, taky zhruba někde z 36 asi na 40. A tím vás mučit nebudu. A navíc to je riziko. Někde se něco pokazí, on vyleze nahoru, nestínete utíct, vidíte, že mě dal jednu ránu, ale mě zabil. Takže nestínete jednou utíct. A je hotovo. Prakticky. Tak, teď nás doufám už nic čekat nebude, protože ještě jednou... ...dělat to video. Celý.
tím trolem. Ten zbytek se dá, jsou to nepříjemný protivníci, ale dají se. Tohle je prostě... Troll je dost na zblbnutí. Sněhulka. Mě by zajímalo, jestli potkáme ten přízrak nebo ne. Říkám, nechci moc. On to je... I když budeme mít dluh 500, tak to bude furt nepříjemný protivník z toho důvodu, že je malej. On to je jako takový červ, nebo je takový duch. On prostě, no, spíš červ, který jde, který se vyne vzduchem a útočí na vás. Je, ten jeho průměr je relativně malej na trefení. A je celkem rychlej, to znamená trefit ho. Je docela problém. On vás dohoní prakticky vždycky. Jemu to problém nedělá. Ještě by tady měla být někde jedna ta svatyně. Vyšší Hrodgar je před námi. Tady je. Tak, jestli jsem trefil všechny, mohlo by mě to vyléčit. Jsem asi nějakou vynechal. Mluvím. Nějakou jsem po cestě vynechal. Není dobrý. Ne, tady je ještě jedna před náma. Vyšší Hrodgar. Hlas nebes přidán. Nevylečil. Zvířata na tebe nebudou útočit, ani od tebe nebudou utíkat příští 23 hodin. Jsem měl mít do toho sněžního vlka. Na vyléčení asi budeme muset počkat až na Dibelu. To nás vyléčí určitě. Tady je spousta zajímavých věcí. Spousta. Surovin. A sem do truhly dáme ty Klimikovy zásoby. No ale my, protože jsme zváni přímo dovnitř, půjdeme za Shadowou sem v příštím díle. Zdraví Broňa, ahoj.